Dneska fotíme kolekci MBLM Collection, která je moje s Lukášem Macháčkem a v podstatě jsme fotili kampaň. A bylo to super. Bylo to poslední kolekce zvoleno výrazné líčení očí v hnědočerné variantě, doplněné o lesk, dále silně zvýrazněné kontury a lesklé nutrty. Takže robíme style Ciara alebo Beyoncé a samozřejmě potřebujeme k tomu velké vlasy, ale aby to bylo co nejvíc nature. Dodali jsme sem náš stálej tým, vlastně Kateřinka Mária z Bratislavy, Nikču Turečkovou z Brna, Petra Janderu, s kterým má několik let spolupracu už. A ty věci, které vznikají už teď, co vidíme na monitoru během focení, tak už víme, že tam jsou finální výsledné fotky a jsme s tím všichni moc spokojení a je to spíš jako krásný společný víkend, než nějaká práce, tak já jsem moc spokojený. Spokojená, jsem nadšená, mám z toho radost a já jsem i tak jako Lukášovi věřila, takže věděla jsem, že to bude strašná pecka a je. Já jsem z toho nadšená, mám radost, že je to přesně podle představ a Luky je prostě skvělý.